Tak měli jsme špatný začátek. S tím máme teď poslední dobu docela problémy. No a potom jako už se to zlepšilo ta hra. Bylo to lepší, dvakrát jsme se vrátili do zápasu a akorát jsme to nedotáhli do vítězního konce. V čem byla Sparta v dnešním zápase lepší? Bruslili, přečíslovali nás, jejich beci výborně podporovali. Mají tam vysoký, hrozně silný hráče, ty jsou výborní na puku a to je úplně to nejhorší, těžko se to brání. Při čtvrtém gólu Sparty jste si nerozuměli s Radimem, nebo co se tam stalo? Tam bylo nedorozumění mezi vámi? Tam byl dlouhý puk, já jsem se pro něj natahoval, nedošáhl jsem na něj, no a ten hráč si to dobruslil a tam jsem potom nepokryl hráče a ten dával do prázdné brány. Teď jdeme do Pardubic, s čím tam pojedeme? Určitě vyhrát, ale s jakou taktikou? Tak pojedeme tam s tím nenechat ním nic zadarmo, napadat, dohrávat, bojovat a urvat tam 3 body. Jak jsi si užil vánoční svátky? Tak bylo to takový hektický, mám daleko domov, takže to bylo jen tak na otočku rozbalení dárků, kapřík a salátek a zase večer na zpátek. Bude se blížit nový rok, co by si chtěl popřát karlovarským fanouškům jako za kabinu? Tak přejeme hlavně hodně štěstí, zdraví, ať nás podporují a my se budeme snažit makat, bojovat a aby nám přibudali co nejvíc bodů do té tabulky.